Zdravím vás všechny a vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme další video z Fortniteu, moje jméno je Ogi. A dneska tady máme jednu z mých prvních her v sezóně 8. A chystám se momentálně, letím do Cornycrops, protože je tady takováhle alienská koule, ve který už dost možná všichni víte, co se nachází, kdo se v ní nachází, co se tam děje. A jelikož je to momentálně jedna z mých úplně nejoblíbenějších aktivit ve Fortniteu, tak jsem si řekl, že z toho rovnou udělám video a ukážu vám, jak tuhle tu kouli teďka jdu vystřílet. Takže skáčem. Aha, já jsem nečekal, že tady rovnou bude takhle týpek, který mi ujíždí v autě. Počkej, přesně, jo, počkej, on vystoupí. Tutově vystoupí, já jsem ho teďka odprásknu. Vyskočím si asi na střechu týhle stodoly, protože to bude to nejlepší, co můžu udělat. Koukám, že tady jezdí, nebo slyším, že tady jezdí ještě nějaký další auto. Podíváme se dovnitř. Jo, tady se něco děje, tady se toho děje, hodně koukám. Tohle to jsou přátelé, monstra, to jsou ty alieni, který teďka ovládají. Můžou přesto, nemůžou, že ne? Nemůžou přesto, to je hezký, to se mi líbí. Takže teďka, když tam usnu, tak na mě strašně bafnou. OK, kam se poděli? Tak ty třeba úplně magicky zmizeli, jako všichni, jo? Jsou to teda ty monstra, doufám, že jste všichni viděli live event, případně moji reakci na live event. Určitě doporučuji zhlídnout, protože to bylo docela dobrý podívání, i když nás teda na konci odřízli takovou tou klasickou čekačkou. No a z těchhle frajerů padají takzvaný Cube Monster Parts, což jsou jako crafting itemy, a pak z nich padá taky strašně moc nábojů, pak jsou tady hráči, stavět se tady nemůže, takže... tyhle ty alienský koule se teda spawnujou prakticky kdekoliv po světě, kdekoliv po mapě. Vždycky jsou vidět na začátku, když jedete v busu, takže si můžete vybrat, jestli do nich chcete vstoupit a nebo ne. Další spawner se nachází teďka v Holy Hedges, takže tam právě teďka přilítám. Doufám, že tady budu jako jeden z prvních. Sbírám tady si teďka materiály na střeše, ale jsou úplně k ničemu, protože jak jsem říkal, stavět tady nemůžete. Tady jsem viděl běžet týpka, jo. Viděl, skutečně viděl. A už mám zárek moba. Už mám zárek moba, takže já se tady takhle otočím. Jsou tady různý typy mobů. Třeba tady ten, tuším, že vybuchuje tady ten velký, ten oranžový, ten růžový, ten se jenom rozpadne. Jo, vybuchuje. Ano, dobrý. No a třeba tady ten zelený, když ho zabijete, tak ten pro změnu vypustí plyn potom, co ho zabijete. Takže to je taková potom no-go zone. Ty, ale oni to hrozně rychle ničej! Pusťte mě! Hrozně rychlí jsou. Ono pak jako když je potom hodně už, tak to není úplně jako prča. Já je tady mám všechny nahitovaný, jo. Všechny prostě. Ale jo, teď tam skočím. Já samozřejmě můžu teďka skočit tadyhle na ten skokánek a prostě se nechat odpálit pryč, ale já je chci pozabíjet. A další věc je ta, že tím, že je zabijete, tak taky dostáváte shieldy. Jsou tam prostě pod tím instantní jako takhle healy za každý. Jo, kill! Úplně mega fraher tady se mi teďka spawnul před ksichtem. Hele, seberu náboje. Bomba. Co chci rozhodně, tak jsou čestky. A třeba tahle ta čestka je přesně to, co potřebuju. Tady ten medkit je přesně to, co potřebuju, ale jak říkám, stavět se tady nedá, což je takový strašně jako zajímavý limit, je to takový strašně zajímavý omezení, protože ty monstra udělají fakt všechno pro to, aby se k vám dostali. Jakože úplně všechno. Jo, je to jako docela sranda. Je to sranda do té doby, než přijdou nějaký hráči. S tím, že v centru, ve středu přímo tohle z toho kruhu se nachází tadyhle ta kubová jakási struktura, kolem který jsou osázený takhle 4 čestky, ve kterých už jsou rozhodně itemy, o který byste měli projevit zájem, protože tam často bývají skary, jsou tam často epický... Jsou tam často epický shotguny, takže je to určitě místo, kde se můžete fajn nalutit. Yes! Konečně něco, s čím se dá trošičku pracovat. Jo, a další věc. Oni se spawnujou prakticky, jako mi přijde do nekonečna. Možná je tady nějaký point, do kterého se dostanete, kdy vlastně máte možnost se jich fakt jako na dobro zbavit, ale do takového pointu jsem se ještě já nedostal. Jo, třeba se k tomu můžeme nějak prostřílet. V téhle hře já jsem na to ještě nepřišel. No a teďka, když se na raketomet hodím takhle, vyskočím odsaď, použiju ještě tadyhle jeden. Ten, tak teďka krásně odsaď vylítnem. A myslím si, že za tu chvilku jsem se docela fajnově nalútil. Pravdou je, že stačí najít jeden dobrý barák a můžete být líp nalútěný než celý týhle z té akce, kterou jsem vám tady teďka předvedl. Ale byla to docela sranda, jo. Já si nestěžuju, mám jeden kill, takže jsem velice šťastný. Další věc, co tu jsou tyhle ty kostky, které vás prostě promění na takového toho ghosta, na tu šedou postavičku. Tuším, že bude fungovat i pro mě teďka v tuhle chvíli. Hopla, šup, dobrý. No
a teďka už tady glidnu až směrem k zóně, to by se mi docela líbilo. Takže vyskočíme, ještě si letím krásně. S tím, že dá se tady teda procházet zma. Nevím, jak dlouho zpátky to je, ale vím, že tadyhle to už jednou ve Fortniteu bylo, možná víckrát. Jenom teda teďka nemáte možnost v tomhle tom lidem ubližovat, ale můžete vlastně jenom se shadownout a někam rychle utíct. Takže využití toho ghosta bych viděl spíš jako na útěk, než na nějakou ofenzivu, která v tom fakt jako moc nejde províst. Hele, tady je týpek zrovna. Tady. Ono mu to samozřejmě skončí po nějaký chvíli, on to může taky kdykoliv ukončit sám, efekt toho a už to udělal, protože... Dobře no. Já jako, jestli já jsem jako builder, tak jako já jsem builder jenom, který zmatkuje, jo, já v tom nemám zas takový systém jako ostatní buildři a často se mi stane, že se jakoby postavím tak špatně, že si těma stavbama sám ublížím, jako třeba jste mohli vidět teďka. Další věc, na kterou můžete taky narazit teďka nově, je tadyhle ta věc na mapě, která zdánlivě připomíná rift. A on to taky takový rift je. No a sledujte, co se stane, když do něj vletíte. Ono vás to takhle vcucne a kolem vás to vytvoří a postaví úplně kompletně novou vlastně bublinu. Mně se zrovna teďka poštěstilo, že jsem tady měl relativně fajn loot z jedné čestky. Dost možná nebudu ani potřebovat ty vypíty minička. A už tady máme někoho dalšího. Je tady nějaký další hráč s náma, který by nás chtěl pozdravit? Nejspíš není. S tím, že tady můžeme vidět teďka ty wavy. Tak teď třeba vůbec nevím, co se stalo. To mi napište vy do komentářů, protože to nemám úplně jako asi dostatečně nastudovaný. Ale to mě teda docela mrzí, že to skončilo takhle předčasně. Hele, týpek, jo? Já se podívám semka a jestli tady nic nenajdu, tak ho přejedu prostě. Dobře. OK, je čas panikařit, přejedu ho. Tak pojď, to vyjde! Ono to nevyšlo! Ach jo, ne, ono to hoří, nehoří, dobrý. Jo, tak to auto je úplně, to auto je kaput, na to prdím. A tohle je pro jistotu bez kol. Kámo, to je kombo, fakt to je nádherný. Počkej, ale tady budou někde kola. Dobře, tak nahodíme mu kola, který jsem tady viděl. Tady máme normálně garáž mechanika, tak ještě aby to nebylo v pohodě. A stejně se mi z něj čoudí, hele, nevadí, jedem. A pak to chce prostě palivo, ty auta, dneska jsou ty káry nějaký poruchový, ty vole. Jo, to za starých časů, když já jsem byl mladý, tak všechno fungovalo tak, jak mělo. Další věc, kterou jsem vám chtěl strašně ukázat, je tadyhle ten item, Armored Wall. Je to neskutečná věc, konečně taky mám možnost mačkat tady na svý klávesnici X-ko a používat ho, protože to je samozřejmě trepka. A mimo launchpadu si nepamatuju, že by tam teďka něco za posledních pár měsíců bylo zajímavého v trepkách. Tak tady teďka máme pod trepkama Armored Wall, což jak už z názvu vyplývá, je obrněná zeď. Je to super, strašně mě to baví a je to hlavně úplně super funkční. Takže ukážem si to rovnou tady na příkladu, mě to vůbec nevadí, hele, vypoužijem to hráči nehráči, postavíte si schody, pak si uděláte takovýhle tři stěny, no a teďka, že jo, do vás střílí hráči, pochopitelně, ostatní, jak byste se asi úplně nevůbec stavili. Takže co vy můžete udělat, je, že postavíte jednu, druhou, a ono mě to teďka nepustí na tu stěnu zatím, ale nevadí, obrníme schody a takhle třetí armorovanou zeď a má to 2500 životů. 2500 životů, což znamená, že to přežije i ránu z rakety, pochopitelně, protože pro porovnání, klasická metalová zeď má 500 HPček, což znamená, že tohle z toho je jak 5 klasických metalových zdí. No a samozřejmě i metalová zeď přežije střelou raketometem. Tam tuším, že musíte vystřelit dvakrát, aby to padlo. Takže tadyhle ty Armored Walls jsou fakt jakože brutální. A pokud se vám jich povede nazbírat víc a postavíte si třeba takhle s nima základ basky, tak prostě jste fakt jako mega frajeři. Je to něco, co mě se extrémně líbí. A asi vezmu tadyhle tu káru a odjedu, healovat se nepotřebuju. Takže v klidu. Sezóna na mě působí zatím docela fajn, docela se mi to líbí, i když teda přiznám, co se stane, že to odbuchnu, odrazí mi to, OK. I když teda přiznám, že občas je trošičku matoucí, když v jednu chvíli bojuju s nějakým tím robotem nebo alienem respektive a ve chvíli druhý mi za zádama běží dinosaurus, který se mi snaží sežrat. Tak to člověka dokáže trošičku jako rozhodit, stejně jako mě rozhodila tahle kostka, to nebylo úplně nutné, ale děkuju. Sorry za tu chvilku bez webky, jsme zpátky, no a jdem najít nějaký krky, který jsou připraveni na useknutí, ale ten benzín mě dneska fakt jako vysírá teda, to jako, aha.
Adios. Adios, amigos. Jdem dotankovat, ať můžeme pokračovat v tomhle rodinném výletu, jedem do Jogušky, přátelé. O co, že mě teďka nikdo nesnipne? O co? Můžu tady úplně v klidu stát, tankovat si svoji káru, si představte, kdyby mě někdo regulárně odstřelil. Aha, aha, tady někdo hledá konflikt, o to jsem tady já, váš super villain Ogi, teď vás zničím, přátelé. Počkej, počkej, počkej. Jo, počkej, počkej, no ten bouchne, to je úplně jasný. Ale teď mu tady spadne. Tak krásně, krásně za 100. Trepky tady nejsou, takže se nemusím bát, že mě zazděl. Hele, teď jsem docela chytl dobrý hegram, takhle, ale... No, nepij to, kámo, zapomeň na to. Hele, nad hlavou má ale mojí tu, počkej. Jak ses tam dostal tak rychle? Jaj! Pomalý prsty. Momentálně mám namířeno tady za most u pumpy do tohohle riftu, který se nachází hned vedle Korny, protože si chci zase trošičku zastřílet, chci se nalútit a teď jenom doufám, že to spolu se mnou ještě nemá v plánu spousta dalších hráčů. Vypadá to, že ne, vypadá to v pohodě. Teďka by to jenom chtělo sebrat nějakou čestku dřív, než mě tady ty frajerci odprásknou, protože jsem tam skočil samozřejmě nenalútěnej. Nevím, co se stane, když skočím do tohohle riftu, já to potřebuji zkusit. Zavře se to? Nezavře se to. Co to je za rift? Co, proč? Proč tam je? Jo, z něj možná lezou další frajeři. To by docela dávalo smysl. Doufám, že se mi to teďka nezruší tak jako předtím. Já jsem totiž nechápal, proč se to stalo. Proč? Proč se to stalo zase uprostřed mýho střílení? A co je tohle za debílky? Já se z té hry zblázním, co to je? Ne, kámo, já nedokážu zabít, mám 4 náboje. Jasně! On má jaký broku, jo. Já nevím, co jsem tam zasmatkoval. Chcípni. To bylo docela fresh. 2 seconds later. Prostě je tady random na ulici postavená tureta, do který jsem si sednul. Teď by to chtělo fakt nějaký odeme... Poslední hra, ať skončí jakkoliv, už fakt mi docházejí nervy dneska. Už jsem se vyřval dost. Ne, ani na to nemysli, kámo. Já jsem řekl, že to je poslední hra. Nádhera, to je zvuk, který chci slyšet. Krása! Úspěšně se přiživit na dvou lidech, co se perou mezi sebou, nahytujou se, to mi udělá vždycky radost. Už tam číhaj, už jim tam lezou těla. Počkej, ale já to musím projet, abych byl v zóně. Zkusíme to. Já jedu! Počkej, já bych chtěl jet i nadále. Otoč se, jedem. Dobrý. A teď se jdu z kopečka asi trošku, že? Ne, dobrý. Jedem dál, nádherný. Hele, tak si to otevřem, tak jo. Joj, nazdar, buštíci, čau. Kámo, tak ty máš třeba enormně moc HPček. Asi vím, proč to vždycky skončilo dřív. Já mám pocit, že to je kvůli tomu, že jsem jakoby nezabíjel dostatečně jako těch enemáků, víš? Jo, že tady 3, 2, 1, proč to bliká? Teď jsem aspoň už pochopil, že tam byl nějaký timer, který mě vypnul, ale stejně nechápu, proč to netrvalo díl. Tak si docela ještě postřílel. Pojď, otevři, já mám nabito, chlape. Joj! Hlava za 69, to zní blbě. Jsem běž někdo další, že jo? No jasně, že jsem běž někdo další. Hele, já už tady, co jsi to na mě použil? Já už tady být nechci! Já letím pryč! Jo, on letí za mnou. Prosím ne. Vezmu to ziplinou nahoru, hodím si miníčka a už se s nikým nechci dneska nikdy bavit. Ne, vyskoč! Kámo, on sem došel hrozně rychle. On sem došel strašně rychle. Proč piju? Proč? Chcípni! Mě by to z dnešního videa, přátelé, stačilo, bych vám chtěl hrozně poděkovat, že jste se koukali na dnešní výherní video, ve kterém jsme dali výher, že to ani nedokážu spočítat. Dobrý, ode mě to fakt všechno, těším se na vás zase příště, pokud se vám video líbilo, rozhodně tam hoďte like, přilažte odběr, podívejte se na můj merch, který máte na mě, a nebo taky dole pod prvním odkazem v popisku. Já se poroučím, mějte se krásně a čau.